slyšte! Došlo ke samovznícení starosty Varšavy. Slyšte, slyšte! Ve Flandrech pršeli sledi! Slyšte, slyšte! Zemřel kupec Ambrož. Jeho závěť bude čtena o polednách dne zítřejší v Kupecké ulici číslo 13. Slyšte, slyšte! Dovolte, tohle si vezmu. Děkuju. Hej, vrať to! A proč? Arnolde, jdeme. Dávej, mám nápad. To by tě mohlo zajímat. Co se děje? Už jsem to jednou říkal, mám nápad. Co to je? To neznáš, ale radši už pojď, já ti to vysvětlím. Hýbaj, smrade, jdeme nahoru, tam nahoru. No dělej nahoru, jo nahoru, úplně nahoru. Dělej, ty se loudák, to je hrozný, máme jít tam až nahoru, úplně. No jo, tak jsme tady. Hele, Kupecká ulice a číslo 13. 13? No to je moc špatný číslo, no. Tak nějak. Dej už pokoj s těma svýma pověrama. Na to mám teď akorát tak náladu. Šli jsme sem takovou dobu a to jenom kvůli každý pitomý strakatý kočce, která nám přešla přes cestu. Černý byli. Každý malý dítě přece ví, že černý kočky nosí smůlu. To mojí jedný tetě při cestě z jarmarku přešla černá kočka přes cestu a za 2 dny jí A dost, nechci poslouchat žádný historky tvojí hysterický tety. No, nebudeme na sebe přece přivolávat smůlu. Mysli na to, že když se to povede, tak bude pracháči a ty si budeš moct jít tu svoji lídu. Je. A jak to vlastně chceš udělat? No to je hrozně jednoduchý. Zemřel kupec Ambrož. No. A nechal po sobě hezký jmění. No. A jeho 2 synové jsou ve Florencii a my 2 jsme tady. Takže se budeme vydávat za jeho potomky a schrábneme tak všechny peníze. No to je dobrý. Ale nikdo nám to neuvěří. Ale uvěří, neboj. Potkal jsem jednou Ambrože v krčmě před pár lety a štípnul mu tuhle věcičku. Jeho pečetní prsten. Takže odteď jsme jeho potomci. Řekni to. No, ale... Nebudeš mi kazit můj geniální a skvostný plán. Řekni, jsme jeho potomci? Jsme jeho potomci. A víc potichu bys to nedokázal. Řekni to pořádně nahlas. Jsme jeho potomci? Jsme jeho potomci. Ještě víc nahlas. Každý ti to musí uvěřit. Jsme jeho potomci? Jsme jeho potomci. Pánové, kdo jste a co tady chcete? My jsme jeho potomci. Slyšíš to, Arnolde? To jsou jen nějací pitomci. Nemusíš používat své hrubé zbraně. Pánové jsou právě na odchodu. Nehodláme se odtud hnout. Nehodláme? Ne, já teda hodlám. To se pleteš, příteli. Jsme synové kupce Ambrože a přišli jsme si tak činit nárok na jeho majetek. Kdo jste vy a co tady chcete? Vypadá to, že jsme narazili na párek podvodníčků, Arnolde. Synové kupce Ambrože jsme totiž my 2. Právě jsme se vrátili až z daleké Florencie, abychom vyslechli poslední vůli našeho nebohého otce. Budiž mu země lehká. Tak to jsme v průšvihu. Co budeme dělat? Musíme to dohrát až do konce. Pamatuj, synové kupce Ambrože jsme my. Synové kupce Ambrože jsme my? A vy jste jenom obyčejní podvodníci, co přišli oloupit našeho nebohého otce? Hamba vám! Arnolde, tady vidíš, jak vypadají lidi se sebevražednými sklony. Nechápu, jak se takováto lůza
může vydávat za syny tak bohatého kupce, jakým byl Ambrož. Leda byste byli nějaký nepodárky a porodní bába vás vyhodila oknem ven. Jo, vypadáte jako tupouni. A vy vypadáte jako Jako? zabijáci. Správně. Arnolde, hej. Zadržte! Pro Kristovy rány, co se to už je čertů děje? Zemře člověka, oni se poperou. Hanba vám! Styďte se! Jste přece lidé! Teda aspoň někteří z vás. Tak, abych se představil. Jsem Jan Šmelinář z Koněřiti, písař a správce pozůstalého majetku po zesnulém kupci Ambrožovi, budiž mu země lehká. Řekněte, kdo jste vy a co tady chcete? Já a můj bratr Arnold jsme synové zesnulého kupce Ambrože, budiž mu země lehká. Vrátili jsme se až z daleké Florencie, abychom si činili nárok na jeho majetek. Jo, tak vy jste si přišli činit. No to by ale ovšem mohl každý. Onehdy já jsem potkal jednoho, který mi tvrdil, že prý je Ambrožova nenarozená dcera. Další, že je jeho strýček, tetička, synovec bratrance tetyho babičky ze 4. kolene, 3. lokte a 2. nosu. A myslíte si snad, že jsem jim to uvěřil? Což takhle nějaký důkaz? Pečeť anebo glejt? A co takhle pečetní prsten našeho rodu? No, ano, ten by mohl stačit. Ale my jsme také synové kupce Ambrože, že Janku? A také máme pečetní prsten. Vida. Pánové, dejte mi trochu času, abych prozkoumal jejich pravost. Se mi nezdá. Arnolde, hlídej ho. Pane, na slovíčko. Zajisté, pane. Nechce se mě ani na chvíli věřit, že zrovna vy dva, zvláště to individuum, byste mohli být kupci, synové tak bohatého kupce, jakým byl Ambrož. Takže, kde jste přišel k tomu prstenu? A kde jste k němu přišel vy, pane? Nechce se mi věřit, že by se synové kupce Ambrože vrátili z Florencie dřív, než by se mohli vůbec dozvědět o smrti svého otce. Takže vy asi také nebudete... Také, že by kolegové podvodníčci, Mám návrh. a to, Kořist půl na půl? a budeme dělat, že jsme bratry. Ano, protože bez nás by inteligence v této místnosti byla sotva poloviční. Souhlasím. Takže? Takže spojenectví. Ruku na to. Ale jenom dočasně. Samozřejmě na co nejkratší možnou dobu. Pánové, pečetní prsteny jsou pravé, o tom nemůže být pochyb. Ale nějak se mi nechce líbit, že byste vy dva byli synové kupce Ambrože. Natož bratři. Ale jistě, že jsme, viď, bratře? No ano, bratře. A proč jste se tedy před malou chvíli tady chtěli zabít, no? To byl jen takový žert, vtípek, však to znáš. Na uvítanou. A potom se vždycky rádi pozdravíme. Arnolde, jdi a obejmi svého bratra. No tamhle toho. Prostě nepřemýšlej a obejmi ho. No běž. Janku, vůbec neváhej a obejmi bratra. Pomoc! Dejte mi z té věci! Z bratra si chtěl říci, a propos, vraťme se k tomu, kvůli čemu tady vlastně jsme. Jaké jmění po kupci vlastně zbylo? Po vašem otci! Toho nezbylo mnoho. Po zaplacení všech dluhů a nákladů spojených s pohřbem zbylo pouze toto. 50 zlatých, víc toho není. Tak to dejte nám, jako se jeho synové, na to máme nárok. O tom, kdo má na co nárok,
rozhodne závěť. Zkontrolujte, že pečeť je neporušená. Já, Pavel Ambrož z Poříčí, léta páně 12.34. umírám v péči svého nejlepšího a nejdražšího přítele Jana Šmelináře z Koňřiti. On si na mě vzpomněl. Jemuž tímto odkazuji všechen svůj majetek. No tak, pánové, mě těšilo. Co je tohle za pitomost? Já ti nevěřím ani slovo. To tam je. Klid. Já bych radil panu z Koňřiti, aby tam rychle přečetl něco o potomcích. Ale jistě, nechte mě to dočíst. No. Svým 2 nehodným synům, kteří se po dobu mé nepřítomnosti flákali kdesi po Florencii, odkazuji své 2 pečetní prsteny pro Čechy a pro Moravu. První šťastný, vydělaný groš. Je. Tak vidíte, pánové, vy jste si přišli na své, no já taky. Se s vámi loučím. Ano! Na co si to tady hraješ? Dej sem peníze a hned. Ale pánové, mamon ovládá vaše životy. A pokud ty nechceš přijít o ten svůj, tak nám ty peníze rychle dáš. Budete litovat! Tak to by bylo, Janku. Můžeme jít domů, přeci jen vydělali jsme si. Počkej, příteli. Nezapomněl jsi náhodou na něco? Ani ne. Osvěžím ti paměť. S Arnoldem jsme na tebe 2. A tamhle ten. Dej sem polovinu. To byl jen takový žert, vtípek, řečnický obrat, však to znáš. Janku, dej sem ty peníze. Janku! Ty idiote! Dej sem ty peníze a dostaneš 1/4, jak jsem ti slíbil. A nebo dostaneš celou 8. Arnold chce taky 8. Arnolde, já tě mám rád. Dám ti 16 a cukříček. Dej sem ty peníze, nebo tě rozsekám na kousky. U mě přistáli. Moje jsou. Moc dobře jsem slyšel, co jste si tamhle povídali. Arnolde, myslíš si, že jsme hlupáci? Chtějí nás okrást. Arnolde, ukaž, že nejsi hloupý. Arnold je hloupý, vždyť na to vždycky sází. Arnolde, pojď sem ke mně. Arnolde, budeš mít cukříček? Arnolde, ke mně. Máme teda pěkné parťáky. Tak co bude? Dej sem ty peníze, Janku, nebo z tebe udělám živoucí sekanou. Nevím, jak dlouho bude živoucí, ale dej sem ty prachy. Arnolde, ukaž jim, jakou máme sílu. Jeden, 2, strašně moc. Je. No. Moc. Moc.
Já jsem vám říkal, že budete litovat. Nepomohla vám ani síla, ani úskočnost, ani horkokrevnost, ba ani chladnokrevnost. Na Jana Šmelináře z Konřiti jste krátcí. A já si teď budu užívat víno ženy zpěv. Vstávej, Janku, to jsme to teda vyhráli. No. Arnolde, vstávej. Arnold ještě nechce do školy. Tebe tam stejně nevezmu. No tak. To jsme to dopracovali. Janku, tebe omlouvá jenom to, že jsem tě chtěl vážně vzít na hůl. Jinak bys jednu schytal. Podívejte se, to je ta závěť. Dej to sem, stejně neumíš číst. Fušuj. No, tak tady píše, všechen svůj majetek odkazuji církvi. Cože, to je nějaký nesmysl? Ten parchant, jak nám to mohl udělat? On vás podvedl. Prachs prostě podvedl. Co budeme dělat? Klid, to je jednoduché. Když církvi, tak církvi. Budeme se vydávat za mnichy a vezmeme si to. Ano, bratři. Vyrážíme. Jdeme za ním. Kam to všichni šli? A mě tady nechali? A tak tedy končí naše komédie, z níž možná jedno poučení plyne. Že zlo opět prohrálo. No a dobro, prosím vás, kde by se u nás v Čechách vzalo dobro?